přechází k diskuzi o rozpočtu, alespoň nějak doufáme. První přihlášený do diskuze je občan inženýr Petr Popov. Prosím. Já si dám procedurální návrh normálně. To je super. Jednáme 2 hodiny, tímto další 15-minutovou pauzu. Po 15 minutách se prosím vás vrátíme do sálu. Děkuji. Do čeho můžeme? Připravíme se tady na diskuzi. V tento moment vidím ještě jednu technickou poznámku od pana inženýra Kosa, takže poprosím. Můžu nechat kamer spát. Pane inženýre, prosím. Část je na rozdíl od jiných městských částí bez majetku.
bez bytů, bez pozemků, minimálně nebytových prostor, čili vedlejší hospodářská činnost, která by mohla plynout z nájmu, je víceméně zničená, postavená k hodnotě blížící se nule. Je to způsobeno tím, že v minulém volebním období bylo prodáno, mimo jiné bylo prodáno 3000 bytů obecních, které, jestli se dobře pamatuju, tak generovaly nájem zhruba tak ve výši 200 milionů korun českých. Bývalo dobrým zvykem, že 100 milionů z této částky se vždy vracelo do bytového fondu a 100 milionů korun se používalo k investiční činnosti a byly velmi zajímavým vedlejší hospodářskou činností přínosu rozpočtu městské části. Tyto prostředky zde nejsou díky hospodaření z minulých let. Toto jasně vyplývalo už v roce 2012-13 a byly s důkazem toho jsou rozpočty z této doby, kdy byl naprosto jasně vidět ekonomický výhled do dalších let a ty další léta právě nyní nastávají. Druhým zásadním aspektem tohoto rozpočtu je vidět finanční vztahy mezi hlavním městem a městskými částmi. Dovoluji si připomenout to, že hlavní město Praha ke svým městským částem přistupuje tak, že jsou takzvané finanční vztahy a ty finanční vztahy jsou příspěvky v rámci finančních vztahů pro všechny městské části jsou ve výši tuším 8,56% rozpočtu hlavního města Prahy. Z toho my žijeme, kde dostáváme cca 2900 korun na jednoho obyvatele. Z tohoto rozpočtu je naprosto jednoznačně vidět, jak jsou tyto prostředky nedostatečné, že velmi obtížně se zabezpečuje chod městské části z tohoto a prostředky k rozvoji, k investičnímu rozvoji těch městských částí už nejsou vůbec. Naprosto jednoznačně je vidět, že pak z toho vyplývá, jak které vedení městské části je vstřícné či není vstřícné vůči magistrátu. A ten milostivě 35 hlasy koaličních zastupitelů rozhodne, zda se dostane mimořádná dotace nebo ne. A tady je právě vidět ten obrovský rozdíl, který je na jedné straně na finančních vztazích, podle zákona 131 o hlavním městě Praze a mohlo-li by být takzvané rozpočtové určení daní na základě zákona číslo 128/2000 o obcích, kde ta částka by byla násobně větší. Samozřejmě jsou to věci k úvaze, jsou to věci k tomu, jestli do budoucna někdy nevyvolat posílení statutu městských částí vůči magistrátu tak, aby tyto rozpočty byly posíleny na rozumnou výši, tak, aby městské části se mohly ve svém rozhodování řídit zastupitelstvem, radou a nemuseli se prosebně domáhat toho, co milostivě dostanou z magistrátu, či dostanou. Děkuji. Další do diskuze magistr Valigorský, prosím. Valigorský je zatím člen hnutí ANO, nikoliv tedy klubu ANO na Praze 11. Já jsem se přihlásil do diskuze, doufám, že to není, možná spíš na technickou, ale chtěl bych vysvětlit to, proč budu potom o rozpočtu hlasovat tak, jak hlasuju. Mám jistý filozofický nebo principiální problém a ten se jmenuje nedůvěra. Mám hlasovat o rozpočtu, který se stal
nicméně ten rozvoj si nepředstavuju tak, jak si to představoval třeba pan Majinský. Mimochodem do politiky jsem vstupoval pod vlajkou hnutí ANO právě proti té politice a tomu způsobu hospodaření pana Majinského. Proč to teď říkám, jako, aby prostě se nějakým způsobem zodpovídal veřejnosti, díky které tady také sedím, a tedy už ne, jako úplně pod vlajkou hnutí ANO. Za hnutí ANO máme v radě z mého pohledu lidi, s kterými já jsem spolupracoval na tvorbě našeho volebního programu. A já jsem z tohoto klubu odešel, protože cítím jako značný odklon od toho, co bylo voličům slibováno. To, co vidím, je, že tady opravdu bohužel hodně často dochází vlastně k té spolupráci hnutí ANO a současné opozice. Jak už jsem říkal, tak mně se prostě to vládnutí minulé garnitury nelíbilo a proto jsem do té politiky šel. Bohužel prostě to, že současné ANO způsobem ustupuje ze svých slibů nebo mění prostě ten kurz, který jsme slibovali před těmi volbami. A to, že prostě přijímá z mého pohledu do značné míry i jako takové techniky a praktiky toho, co tady dělali pánové v tom minulém volebním období, prostě mě rmoutí. A teď tohle to všechno říkám jenom z toho důvodu, že v téhle radě mám pomáhat schválit rozpočet, který si taková rada navrhne. Já nesouhlasím se spoustou těch přesunů a škrtů, do čeho se chce investovat, nesouhlasím s tím, že hnutí ANO najednou vlastně je spíše pro výstavbu než proti výstavbě. Nesouhlasím ani se způsobem, jakým se ubírá, nebo se směrem, kterým se ubírá sociální politika. Nebudu dlouho mluvit o tom, co já, nejsem důležitý člověk, jenom jsem chtěl prostě veřejnosti říci, že se pokusím většinu těch položek v rozpočtu schválit, odhlasovat, spíše se skřípěním zubů jenom proto, aby jsme se neocitli také v nějakém rozpočtovém provizoriu, ale chci tímhle tím jenom zbystřit pozornost veřejnosti na to. Prosím, jestli někdo se díváte tady na ten záznam, jak sledujete nás, zamýšlejte se nad tím, kam prostě celá situace prospěje, co se vlastně na té naší Praze 11 má do budoucna dít, ať už se to týká výstavby nebo podpory na čehokoliv jiného. Takže jenom prosím veřejnost, aby se začala více starat nebo soustředit, všímat si toho, co se děje a proč i ten rozpočet vypadá tak, jak vypadá. Tak to jenom děkuji. Tak další do diskuze poprosím paní doktorka Řádková. Děkuji za udělení slova. Vysvětli jsme tady ten pozměňovací návrh, který se vyjadřuje k položkám 31 a 32. Ještě na začátek bych řekla, že mluvím z dvojí pozice, jednak jako zastupitel a jednak jako předsedkyně komise, takzvané školské komise. Došlo tam, jak bylo řečeno, došlo tam k určitým úpravám, což kvituji s podněkem. Nicméně mám pořád ještě připomínky. Ta první by byla obecnější, domnívám se, že by bylo velice dobré, kdyby se při přípravě rozpočtu takhle mluvilo s ředitelem. Kdyby existovalo něco, že by ti ředitelé byli přizváni do nějaké té fáze přípravné, aby i oni mohli říct své návrhy a aby se s nimi spolupracovalo. Věřím, že snad ten trend tento nastane. Tady z mého pohledu je velmi důležitý tento fakt. To, že byl zvýšen že byla zvýšena ta položka na strávníka z 95 na 150 korun, což se odrazilo v rozpočtu, kvituje školská s podděkem, byl to
návrh školské komise to zvýšení, rada ho přijala a projevil se v rozpočtu. Nicméně tady ještě jeden z vás. Byl zvýšen příspěvek z rozpočtu hlavního města Prahy z 1360 korun na žáka na 2000 korun na žáka. To se vztahuje tedy na, vztahuje se to k počtu dětí, které byly ve škole, nikoli, které jsou teď zapsány ve škole v roce 2016-17, protože ty čísla se ještě nestačily zpracovat. To plně chápu, vztahuje se to k počtu žáků, které navštěvovali tedy základní školy na jižním městě a mateřské školy v tom minulém období, ale ze zpráv, které mám podrobně vypočítaných, ten rozdíl je tam minimální. Bylo, toto by mělo plynout do rozpočtu na školství, protože ten příspěvek z hlavního města Prahy je na toto určen, aby se skutečně pomohlo ve školství, pomohlo se školám. Čili to, že potom ty peníze si se nějakým způsobem připlujou, ale potom jsou zase odsáty z té položky, se nám tady vůbec nelíbí. Já vím, že došlo k úpravám, čili bylo nějakým způsobem o 150 tisíc to navýšeno, že nedostanou školy těch 2000 korun na žáka, ale dostanou 1500 korun na žáka základních škol a 1360 korun na děti v mateřských školách. Celkově tedy ta částka, která měla být, je o 4 miliony korun nižší. Vím, že ta částka 4 miliony korun někde měla projevit energii, ale to už jsou věci rozpočtu, kterým zase tolik příliš nerozumím. Já to spíš myslím z toho hlediska obecného, že rozpočet dle mého soudu nemá být stanovován tak, aby samozřejmě musí být vyrovnaný nebo musí nějakým způsobem pracovat prostředky, které ta městská část má. Nicméně musí stanovovat priority. Ty priority jsou základní věc pro tohoto rozpočtu. Nikoli to, aby to potom nějakým způsobem takzvaně lícovalo, ale priority. A tady jednoznačně je nutné jako velkou prioritu školství mít, protože se jedná o budoucnost tohoto národa, jedná se o to, aby děti vyrůstaly a měly možnost se vzdělávat v kvalitním prostředí, nejenom v tom prostředí, které bude technicky zajištěno, čili opraveno, kde bude dostatek sportovišť, kde budou školní jídelny v dobrém stavu, ale i tak, abychom opravdu se snažili i o blaho učitelů, těch, kteří potom se měli vzdělávat. Takže já pro ten rozpočet budu hlasovat, já tady by to nabouralo tu práci trochu víc než. Nicméně je to zřejmě naposledy, kdy se v té pozici i té předsedkyně školské komise s tímto směřuji a do budoucna bych jednoznačně chtěla, aby pokud dostaneme příspěvek z rozpočtu hlavního města Prahy, aby byl v té výši, jak ho dostaneme, protože proto ho dostáváme, aby šel na žáka, nikoli na to, že se s tím zalepí díra v rozpočtu někde jinde, tak aby v této výši byl zahledný. Děkuji za pozornost. Děkuji. Teď s technickou Petr Lukeš. Lukeš, technická poznámka. Já bych se obrátil na paní Davidovou. Já se domnívám, že ty peníze, které dostáváme z hlavního města Prahy jako příspěvek na školství, tak je opět spotřebovávám přímo v tom školství a nejde do žádné jiné položky. Tak a teď ještě děkuji a ještě předkladatel se k tomu chce taky vyjádřit, takže Petr Jirava ještě. Já jenom bych chtěl upozornit na to, že samozřejmě veškeré příspěvky, které přišly z hlavního města Prahy na školství nebo případně na jiné, v tom rozpočtu jsou. Nepodařilo se akorát najít tolik financí z našeho rozpočtu jako v loňském roce, takže to opticky vypadá, jako bychom si někde ty peníze schovali. Není tomu tak, ale prostě letos nemáme tolik vlastních peněz, abychom je do školství dali jako v jiných letech. Takže jenom upozorňuji i paní doktorku Jiřávkovou a všechny ostatní, že celé příspěvky, které šly z hlavního města Prahy do školství, tak v tom rozpočtu samozřejmě jsou. Ještě jednou paní doktorka Jiřávková, teď s technickou. Ano, ano, a k tomu bych pro vysvětlení chtěla dodat, že ten příspěvek tam sice jaksi technicky jde, ale jestliže se potom z té položky odčerpají peníze z jiné, že celkově ten rozpočet není tak výrazně navýšen, no, tak je to vlastně to tež. No. Čili tam nejde o to dělat nějakým způsobem kosmeticky, že se zase to někde vezme z našich peněz, tam by o to, aby tam celá ta částka prostě byla vyšší. Ano, a měla by vyšší, prostě není.
Děkuji. A teď ještě paní vedoucí se k tomu chce vyjádřit. Paní vedoucí Davidová, ekonomický odbor. Davidová, ekonomický odbor. Musím potvrdit slova pana inženýra Jiravy, a to v tom, že příspěvek v magistrátu, který dostáváme podle počtu žáků, je zahrnut v rozpočtu městské části. My jsme tady rychle spočítali, že příspěvek, který je na žáka základní školy i s našimi penězi, které tam dáváme do rozpočtu školství, je cirka 9 000 a u mateřinek to dělá cirka 6 000. Děkuji, pokračujeme v debatě. Doktor Vítek. Kritik musí proběhnout 11. Já teda, když paní doktorka tady otevřela téma příspěvky na provoz základních škol, konkrétně toho strávníka, a dostali jsme tady vlastně změnu na stůl. Můžete mi prosím vás objasnit, jako jste hovořili, že se jedná o příspěvek v magistrátu, a mě by zajímalo, jakým způsobem jsou čerpány na ty školy ostatní dotační tituly. Já tady například mám na mysli konkrétně podporu, kterou vypsalo Ministerstvo školství ohledně podpoře školního stravování pro žáky základní školy, že rodina se ocitla v dlouhodobě nepříznivé finanční situaci. Žákům z rodin z dlouhodobě nepříznivé finanční situaci může ředitel školy ve smyslu paragrafu 123 školského zákona prominout úplatu za školní stravování, a tato ztráta pro právnickou osobu bude kompenzována právě poskytnutou dotací. To znamená, mě by zajímalo, jakým způsobem je městská část zapojena do tohoto programu Ministerstva školství. Podobný projekt běží v rámci Ministerstva sociálních věcí. Jakým způsobem je to uplatňováno u těch ředitelů a bude pokryto v těchto rozpočtu. Děkuji. Děkuji. Já poprosím pana vedoucího Placet, si vyjádří ke stravování žáků, zejména ze sociálně slabších rodin v našich školách. Dobrý den, máte plac odboru školství. Ano, naše školy jsou zapojeny do programu Ministerstva práce a sociálních věcí. Tuto chvíli nicméně tak rychle, jak rád obsou, jsou velice striktní, ale školy do toho zkrátka zapojeny jsou a že některé je splňuje ta kritéria, které to ministerstvo má nastavit, tak samozřejmě to může být příklad těch příspěvků. A to je mimo ten rozpočet? Nebo je to ano, tady ještě poprosím odpověď paní Davidová. Ano, to je mimo rozpočet. Tak, další do diskuze inženýr Pluta, prosím. Pluta, hnutí ANO. Já se hlásím do diskuze z pozice předsedy finančního výboru. A rozpočet byl na finančním výboru projednáván v listopadu, takže vlastně před měsícem. Byla určitá debata k jednotlivým položkám, každopádně na konci té naší debaty byl návrh rozpočtu v té listopadové verzi vzat na vědomí. Takže to je všechno. Děkuji. Další do debaty inženýr Kos. Kos, díky, zdraví. Tak já jsem čekal po té, co se torzo rady baví, těch špatných radních, kterou 11, že nastane rozkvět městské části, včetně množství peněz, které budou proudit v magistrátu do rozpočtu hlavního města Prahy, protože to nám bylo vyčítáno. Ovšem, jak z předloženého rozpočtu je vidět, tak to rozhodně má spíš na čele velké chmury a muselo v rozpočtu škrtat tak, až že sahlo i do běžných výdajů na školy. Co říct, rozpočtu celkově, rozpočet je příjmové části vyšší o pouhých 5 milionů, ale výdaje neudrželo vedení městské části na úzdě, přestože, jak jsem tady řekl, byly ořezány například běžné výdaje ve školství, a takovým hezkým paradoxem je, že i ve sportovních grantech je rozpočtována nula. Myslím, že jsme velkou, jak se tomu říká, velkou animozitou
v rozpočtech městských částí nebo měst, kdy do rozpočtu máme na sport nulu. Samozřejmě chápu, že tam doputují příspěvky za hrací automaty, ale vypadá to opravdu zajímavě. Naopak jsou skokově navýšeny náklady na údržbu zeleně a samozřejmě výdaje ve státní správě. Nicméně pomalu, ale jistě, jak už tady bylo řečeno kolegou Štylerem, tak se začínají rozcházet i v běžných výdajích příjmy a výdaje městské části. A já tady nikde nevidím nějaký návod, nějaké řešení, které tato rada z této slepé uličky přináší. Prostě jenom škrtne a tím rozpočet dostane do rozpočtu vyrovnaného s tím, že ta situace příští rok může být ještě horší. Není to jenom pokles těch výdajů jako takových, ale například hospodářské činnosti, zatímco v roce 2016 byl příjem z hospodářské činnosti 145 milionů, tak na rok 2017 je plánován ve výši 96 milionů. Opět to ukazuje, jak je tato rada, respektive dozorady, má městskou částí ambice. Co je úplně nejhorší, tak absolutně není jasná jakákoliv koncepce. Ta rada prostě převzala ten rozpočet z minulého roku, proškrtala ho, aby se vešla do příjmové části a dává nám ho na stůl a ještě v poslední chvíli dělá úpravy, které nám pak teda skutečně na stůl přináší. Takže vůbec, jak tady říkala předřečnice paní inženýrka Jeřábková nebo paní doktorka Jeřábková, tak vůbec není jasné, o co se chce vlastně městská část snažit, co chce jako tady vybudovat. Přitom má za zády, si myslím, nějaké potenciální příjmy, s kterými může pracovat, ať už je to vratka DPH za zahrady Vapatov, ať už, jak jsem říkal, je to byť ponížená částka z hospodářské činnosti 96 milionů, ať už je to 28 milionů, které schválil nebo schválí dneska magistrát na rekonstrukci Pošetného náměstí, ale zejména je tady za zády prodej bytů v zahradách Opatov a je tady k rozdělení na magistrátu na příští rok 1,6 miliardy na investiční dotace. A rada nám tady absolutně neříká, co s těmi penězi, které na městskou část tak jako tak přitečou, co chce dělat, jakou má prioritu, ale v rozpočtu je asi 30 investičních akcí, kterých je nula a víceméně si z nich asi bude ad hoc vybírat. Takže to je to, co mi v tom rozpočtu nejvíce chybí, to, proč se mi ten rozpočet nelíbí a to je to, proč já pro tento rozpočet nebudu hlasovat. To je tedy obecně na úvod a s konkrétními věcmi se přihlásím v našem rozpočtu. Děkuji, teď se reagovat předkladatel, prosím. Je opravdu moc hezké, že pan Kos očekával za měsíc rozkvět městské části, to se tak rychle opravdu stihnout nedá, ale nejdřív bych chtěl zareagovat na to, že jsme jenom něco převzali a jenom hloupě škrtali. Já tady mám čtyři čísla. Už v úvodním slovu jsem se zmiňoval o zběsilém škrtání, které navrhl poslance Štyler. On pro mateřské školy navrhl částku 29 674 000. My dneska v rozpočtu budeme mít 31 202 000. Pro základní školy pan inženýr Štyler navrhl 54 456 000. My v rozpočtu budeme mít 56 910 000. Nejsou to velké částky, ale je to víc, než navrhoval pan inženýr Štyler, takže jenom, aby HPP také vědělo o všem. O ten rozkvět se samozřejmě budeme snažit a jsou už zahájeny rozhovory o tom, kde budeme mít nějaké šance, především na investiční peníze. Ty přísliby jsou docela nadějné, uvidíte časem.
A opravdu pikantní je, že pan inženýr Kos zmiňuje zahrady Opatov, když HPP se přičinilo o to, že jsme nedostali 7 milionů, které bychom dostat mohli. To je také jeden z důvodů, proč ty příjmy vypadají tak, jak vypadají. Děkuji. Děkuji, technická inženýr Kos. Nebudu zneužívat technické, jenom na to poklubení se pana starosty zatím, takže mně připadá jako nepřípadné, když říká o panu Štylerovi, můj předchůdce, říkal jste, že příspěvky na provoz základní školy, já jsem si nezaznamenal přesně to číslo a po těch mnoha papírech, které jste nám dali na stůl, ale bylo to nějakých 56 milionů a nějaké drobné. Tak jenom pro informaci publika, loni byly příspěvky na provoz základní školy výši 55 milionů 673 tisíc a letos je v základních školách, nevím o kolik žáků více, ale určitě to nějaká minimálně mnoho desítek nebo několik stovek bude. Takže ve skutečnosti výdaje, běžné výdaje na jednoho žáka jsou v roce 2017 nižší než byly v roce 2016. Tolik. Kraufl mluví pro Prahu 11, já jenom věcně zareaguji na pana Jiravu. Myslím si, že připomínat neuskutečněný dodatek ke smlouvě o smlouvě budoucí na zahrady Opatov je nekorektní, protože tam nešlo jenom o tu slevu, tam šlo i o další podmínky, například prodloužení doby, kdyby vlastně městská část se dostala k vlastnictví toho majetku, a proto si myslím, že prostě toto být připomínáno nemá, nebo to má být připomínáno ve své celistvosti, a totiž v tom, že ten projekt byl od začátku špatně nasmluvněný a špatně ty smlouvy byly ze strany městské, pro městskou část nevýhodné, v tom byly špatné. Děkuji. Do řádné diskuze, magister Mlinský, prosím. Děkuji za slovo. Já bych zde chtěl říct to, co zde říkám při příležitosti schvalování rozpočtu již 10 let a sice to, že hlavní problém při sestavování rozpočtu v případě městské části Prahy 11 je samozřejmě ta příjmová stránka. Takže ta výdajová reaguje až na to, co se objeví na té straně příjmu. A v této souvislosti je potřeba znovu říci, že městská část Praha 11, stejně tak jako ostatní městské části toho vnějšího pražského kostelce sídlišního typu Praha 12, Praha 13, Praha 14 a podobně, tak mají jeden velký problém, který se táhne vlastně z 90. let a souvisí se zákonem o hlavním městě Praze, a to jsou samozřejmě dotační vztahy. Zaznělo to tady a já s tím souhlasím. Ano, problém těchto městských částí, v podstatě ale těch, které jsem jmenoval, to znamená těch sídlišních, je v tom, že z hlavního města Prahy v rámci těch dotačních vztahů dostává nedostatečné finanční prostředky na to, aby mohly své městské části, ty městské části rozvíjet investičně. Takže ty dotační vztahy hlavní město Praha městské části prostě s tímto nepočítají. Oni jsou nastaveny tak, že je definováno ze zákona o hlavním městě Praze, že městské části hlavního města Prahy mají především, nebo jsou založeny především proto, aby zajišťovaly výkon státní správy na území dané městské části, dále aby zajišťovaly fungování mateřských a základních škol na území městské části a dále údržbu veřejné zeleně ve správě dané městské části. To jsou ty základní atributy, ty parametry, které zákon o městě Praze nastavuje. A podle toho právě v 90. letech byly nastaveny ty koeficienty nebo to různé přepočítávání, ze kterých vznikají ty dotační tituly, respektive ty částky, které městská část dostane. Pak je tam ještě jeden atribut, a sice počet obyvatel městské části. To jsou určitě základní. A všechno ostatní, co městská část potřebuje, a bavíme se o investicích a o rozvoji, tak z těch 90. let je vnímáno tak, že si má vydělat nebo získat hospodařením nebo kapitalizací svěřeného majetku.
Když se dovedete městskou částkami 11, tak je to vznikla v roce 1991, tak je zřejmé, že nikdy nemohla vlastnit žádné historické majetky, žádné historicky žádné pozemky a podobně. Budovy, objekty. To vlastně tu výjimku dostala až v těch 90. letech právě za účelem, aby s nimi nějakým způsobem ta městská část mohla hospodařit. Tak já jsem tady zmiňoval několikrát, já mám pocit, že to usnesení stále existuje. Rada hlavního města Prahy, nevím, zase v 90. letech někdy, tak přijala usnesení o tom, jakým způsobem městské části mají nebo mohou kapitalizovat právě majety, které jim byly svěřeny právě v letech 91, 92, 93 a podobně. To zaprvé, to znamená, hlavní město Praha vlastně říká, nakládejte z majetky tak, respektive prodejmejte, prodávejte tak, abyste měli investiční peníze na opravu, výstavu, škol, sociální zařízení, sportoviště a podobně. Do 90. let jde také to, že byla odsouhlasena, schválena privatizace bytového fondu, která na Praze 11 začala, mám pocit, 96 nebo 95 dokonce. A v té vlně, v těch vlnách, který mám pocit, bylo 8, tak se prodalo něco přes 10 tisíc bytů. A to byly finanční prostředky, které v případě Prahy 11 byly, a mám pocit, že na to také bylo usnesení Rady městské části Prahy 11, byly určeny pouze jenom na investice, na kapitálové výdaje v letech. Takže to samozřejmě byl zdroj pro období Petra Jiravy 95, 96, až po Matušovkou a přes země, tak to byly všechno finanční prostředky, které se na základě toho usnesení používaly na ty investice. Pak teda v minulém volebním období byla už ne privatizace, ale úplatný převod bytových jednotek, to tady také bylo zmiňováno panem Štylerem, tam bylo má pocit asi 3,5 tisíce bytů. A to je zase vlastně, to bylo pokračování toho možného příjmu, možných příjmů pro investice a pro tu příjmovou zprávu. Časový limit upozorňuji. Děkuji, ale tak já pak už se hlásit nebudu. Takže to bylo další příjem nebo další zdroj. A ve chvíli, kdy tyto zdroje nejsou, protože jsou utraceny, investovány, prostě dále se nic neprodává nebo nebude prodávat, no tak samozřejmě se dostanete vlastně na začátek a zjistíte, že můžete disponovat jenom prostředky, které máte buď z magistrátu hlavního města Prahy, jak jsem zmiňoval, anebo z nějakých jiných cizích zdrojů. No a to jsou také zmiňované dotace z magistrátu hlavního města Prahy, dotace z různých ministerstva financí především, anebo v poslední době z fondů Evropské unie. Takže chceli městská část typu Prahy 11 vyřešit problém s příjmovou stránkou svého rozpočtu ne letos, ale i příští rok a další roky, tak se musí stát jedna věc. Musí se změnit dotační vztahy mezi hlavním městem Prahou a městskými částmi. S tím souhlasím. Určitě ne, protože Prahu 11 budete otrhávat od hlavního města Prahy a uděláte s ní nějaký ostrůvek ve Středočeském kraji, tak samozřejmě tyto. Ale musí být vyvinut takový tlak a nastavit taková diskuze na hlavním městě Praze, aby k těmto změnám došlo. A to je věc, samozřejmě reprezentace těch městských částí, a pak také věc reprezentace hlavního města Prahy, která k tomu samozřejmě musí být svolná, musí toto chtít řešit. No pak je to schopnost teda vedení dané městské části Prahy 11 získat nějaké investiční peníze právě z těch cizích zdrojů. V našem případě samozřejmě nejjednodušší hlavní městu Praha. No a pak to se tam nesmí stát, že starosta dané městské části první, co řekne, tak řekne, že všichni na magistrátu jsou pitomci, že se s nimi bavit nebude. No tak pak se nedívte, že prostě z toho magistrátu nic nedostanete, protože asi těžko můžete očekávat od primátora hlavního města Prahy, které je řečeno, že je neschopná, že je pitomá, takže bude mít tendenci té městské části pomáhat nebo tomu konkrétnímu starostovi. Takže to bych doporučoval jako druhou věc, to je taková ta krátkodobější, na zlepšit vztahy s vedením hlavního města Prahy pro rok 2016 a 2017 a 2018 a samozřejmě dále. A potom nedělat takové excesy, které se tady děly za poslední dva roky a to jsou excesy typu, že se zdaňuje nebo vyvádí se
vytvářet ekonomické výnosy z majetku, který městská část má svěřena, to je třeba objekt Sandra, kde nevím z jakého důvodu, to jsem se ještě úplně nedopátral, v roce 2014 byl výnos z nájmu, z provozování tohoto objektu 14 milionů korun a po dvou letech jsme se dostali na 8. Tak kde je těch 6 milionů, to je také věcí, na kterou byste se měli zaměřit. Takže abych to shrnul, tři věci. Dlouhodobá záležitost, změnit dotační vztahy, magistrát městská část, krátkodobá záležitost, zlepšit vztahy městská část, hlavní město Praha, to znamená schopnost získat dotační tituly a zaměřit se ještě na hospodárnost, no, schopnost hospodárně nakládat majetkem, který městská část má. Děkuji. Technická poznámka, doktor Kvítek. Kvítek, který pro Prahu 11, já se ohradu proti slovům pana Mlinského s jedním nepravdám. Neslyšel jsem, že by pan starosta nikdy zmiňoval, nechci ani ty slova vůči paní primátorce zde opakovat. Taková slova nikdy nezazněla a pan Mlinský nemluví pravdu. Též pan bývalý starosta nikdy nehovořil o odkažení jižního města. Pouze toto zaznělo ze strany pana Mlinského a bylo to opakováno ANO a TOPem. Ze strany pana Štělera toto nikdy nezaznělo. Pan Štěler zmiňoval princip subsidiarity, který je zcela běžný a o kterým teda správně volá pan Mlinský, to znamená, aby se rozhodovalo na tom místě, kde se má i z ohledu územního plánu. A na vulgárnosti tady nejsme dělali. Technická Martin Farmačka. Farmačka, tak já jenom technicky na Zdenka zmínil o panu Štělerovi, co řečně řekl, od všeho nebo na všechno máme záznamy, co je pomocné, čili kdykoliv můžeme poskytnout a dokumentovat, co potřebujete. Pokud byly nějaké pochybnosti, co pan Štěler řekl nebo neřekl. Děkuji. Ano, bude lepší používat termín, který zazněl do té hlavy. Tak, do diskuze magister Dietrich. Pavel Dietrich. Musím konstatovat, že ta částka, která je v tomto rozpočtu, není úplně
náklady na energie, to znamená teplo, elektrická energie, plyn a ostatní, jsou sníženy o 20%. A tam je uvedena věta, že tyto prostředky si mateřské a základní produkty platí 20 zdrojů. A s tím já nemůžu souhlasit, takže navrhuji tuto větu doplnit tímto způsobem. Tyto náklady jsou sníženy o 20%. Čárka, v případě, že tato rozpočtovaná položka bude nedostatečná, mohou mateřské nebo základní školy požádat o navýšení, které městská část bez důvodní v případě bude garantovat. Je to si myslím střízný návrh, že předpokládám, že v průběhu roku mohou přijít nějaké finanční prostředky, které by byly prioritně využity na provoz mateřských a základních škol. A samozřejmě tato položka je také jako mají svoji nějaké historické podstatí, kdy každý ředitel a ředitelka v rámci vedlejší hospodářské činnosti prostě zajišťuje řadu aktivit pro občany městské části, i pro městskou část nebo úřad městské části, pronajímá dělostřičení, pronajímá různé další části těch objektů, které by jinak po skončení vyučování nebyly využité. A tyto prostředky se prioritně vrací zpátky do náklady za energie, ale současně se zpět plní i různé podmíny investiční odměn, rezervního. A já si myslím, že to vždy je potřeba na těch školách zachovat, protože jsou to základní koncepty, které jsou využívány právě na investice, nákup třeba zařízení do školských jelení, kde tam to jsou většinou ve velkých částkách, jako jsou nákupy kotů, zařízení. A samozřejmě i opravy rekonstrukce budov, protože částka, která je to rozpočtu a které si myslím, že je určitě řeč v průběhu tohoto kalendářního roku, jsou prostředky na údržbu budov a investiční prostředky do budov, škol, školek, eventuálně na opravu sportovišť a dalších věcí, které s těmi školami souvisí. Děkuji, chci se vyjádřit předkladatel. Jenom dotaz, ten návrh bude předán návrhovému výboru, jo? Dobře, děkuji. Tak, taky děkuji. Technická, magister Stárek. Stárek, to bylo dojde za návrhový výbor. Já jsem se ještě ověřoval, mám pocit, že ten návrh pana kolegy Dietricha směřoval ke změně komentáře, který není předmětem usnesení. Tudíž mám za to, že bychom o tom hlasovat neměli a zřejmě asi bych předkladatel buď se s tím měl stotožnit a zahrnout ten jeho návrh, anebo se nestotožnit a no, opravdu to jako nehlasovatelné. Dobře, takže předkladatel. Já s tím souhlasím, ale já bych potřeboval vidět, potřeboval bych ho vidět, takže jsem předpokládal, že jste ho dostali a pak bych se k tomu vyjádřil. Takže zjevně pan kolega Dietrich bude připraven předat ten písemný návrh a bude to mít tedy nějaký směr. Já jsem prostě zeptám pana doktora Petráka, jestli mu tento navržený postup ze strany návrhového výboru dává smysl, čili nebudeme o tomto hlasovat, ale předkladatel se s tím může stotožnit nebo jde o součást komentáře. Podle mého názoru komentář není součástí, co se jde do komentáří hlasovatel se. Ano, ale nějak se neuvrátil to, že se s ním může předkladatel stotožnit a samozřejmě může, ano. Dobře, takže já navrhuji, že vydržíme tento postup. Děkuji. Dalším do diskuze inženýr Šmara, prosím. Kolegové tady probírají ty body nejdůležitějšího usnesení celého roku. Já budu mít připomínku trochu z nadhledu. Myslím si, že veškeré naše snažení tady je naprosto nicotné proti tomu,
co se nachází v bodě číslo 2. To, aby si menšinová rada nechala zmocnit na přesuny podle vlastního uvážení 250 milionů z celkového rozpočtu 350, je podle mého názoru úplná nehoráznost. A to vůbec nemusíme sedět. To myslím, že je asi všechno, co si děl. Děkuji za předkladatel. Já jenom chci poznamenat, že to je částka, která byla i v minulých letech. Není zvýšená, není znížená, tak proto jsme ji tam nechali. Technická, inženýr Šmrhám. Odpovídám na pana předkladatele. V minulých letech tady nebyla menšinová rada tohoto tomu. Technická, inženýr Kos. V minulých letech byl vyšší objem rozpočtu, takže ta částka v uvozovkách volná byla procentuálně mnohem, mnohem nižší. A úplně nejklíčovější to je to, že menšinová rada předkládá rozpočet a vlastně není jasné, kdo tento rozpočet podporuje, kdo je rada. A rada si odsouhlasila, že volba doplnění rady bude až po schválení rozpočtu, což je jako úplně naprosto absurdní a strkání hlavy do písku. Tak děkuji, předávám řízení schůze kolegovi Řekovi Lukešovi. Na řadě je pan Gabriel. Já bych se tady krátce zastavil
Sandry, takže ten výnos může být klidně 150 milionů korun, možná i více. V této souvislosti bych se velmi přimluvil, aby ty zahrady opatrovat které pronajaty společnosti Junická majetková, neboť tímto by bylo umožněno uplatnit odpočet DPH, který by se městská část velmi polepšila v roce 2017, takže řada projektů, které jsou promítnuty do rozpočtu, ale zatím mají nulovou, nulové, jak si mluví návrh čerpání, tak by může být realizovány. Zastavil bych se krátce i k tomu, co tady řekl pan Jiří Špiller, k tomu, že byty ve vlastní městské části historie generovaly zisk 100 milionů korun. Tady bych toto chtěl jaksi upřesnit, to se dělo pouze v roce 2011 až 2013, neboť historicky výnosy z nájmu bytů pokryvaly vždy náklady, tedy opravy do těchto objektů. Nikdy v některých letech byl dokonce ztrátový financování nebo respektive rozpočet vedlejší hospodářské činnosti bytového fondu. To se tomu může potvrdit Petr Jirava, Marta Šorková i v letech starostování prvního období Vánočního ten rozpočet byl vždy vyrovnaný. Takže v momentu, kdy se rozhodlo o té privatizaci v roce 2010, tak městská část se rozhodla, že do těchto objektů už nebude vkládat finanční prostředky a z tohoto důvodu byly v těchto letech 2011, 12 až 13 ten rozpočet bytového fondu ziskový až 120 milionů korun. Takže to je k tomuhle. Pak tady samozřejmě děkuji za to vyšetnutí. Nebo ten omyl, který byl vedlejší hospodářské činnosti, tam byla zařazena mateřská škola, která je svěřená. Nicméně bych se chtěl ujistit, že tato akce, která byla potřebná, byla to ta akce Dny osvětlení mateřské školy Anny Drakutové, bude zařazena do hlavního rozpočtu, neboť ta akce byla zařazena na základě revize elektroinstalace, takže opravdu ta potřebnost té opravy je tady na snadě. Takže to je asi k tomu, co jsem chtěl říci, že děkuji za pozornost. Děkuji a předávám řízení schůze magistru. Já bych chtěl, abychom zareagovali na ten dotaz ohledně Anny Drabíkové. Paní vedoucí inženýrko Davidová, jste vy schopna nebo odbor správy majetku, kdo by na tohleto zareagoval? Pan vedoucí Bublíku, na tu Drabíkovou. Děkuji. Dobrý den, Bublíku, odbor správy majetku. Tak ať se na té škole Drabíková. Prosím na mikrofonu, děkuji. Dobře, děkuji za tuto odpověď. Další do diskuze inženýr Kos.